Zubři vyhlašovali výsledky ankety Sportovec roku. Čtvrtý ročník sportovního gala večera se tentokrát nesl v duchu kabaretu. Na pódiu se svým tanečním vystoupením předvedly i členky divadelní Spony. Ocenění také tentokrát přebírali jednotlivci i zástupci kolektivů. Mezi těmi zvítězily seniorky oddílu estetické gymnastiky v kategorii od 16 let. V našem týmu je nás 6 a naše úspěchy letos byly, že jsme se stali vícemistryněmi České republiky. Poté jsme reprezentovali Českou republiku na mistrovství světa, které letos bylo v Brně. A poté jsme ještě teďka v prosinci reprezentovali Českou republiku na mezinárodním závodě ve Finsku a tam jsme získali 3. místo. Tyto dívky se letos rozhodly ukončit společnou kariéru a zaplněný sál jim za jejich úspěchy zatleskal ve stoje. Trenérem roku se stal házenkář Petr Hrachovec, za kterého přebral ocenění jeho otec František. Hlasy do nominační ankety poslalo téměř 600 lidí. Ti také určili vítěze v kategorii dospělých jednotlivců. Titul si už podruhé převzal ultramaratonský běžec na dlouhých a horských tratích, čerstvě 20-letý Tomáš Tverák. Největší úspěch byl určitě v červenci, kdy jsem se účastnil závodu Vandoře. 170 km a 13,5 tisíc převýšení a skončil jsem na 11. místě a překonal jsem vlastně český rekord. Ze 7 dnů v týdnu trénuju 6 dnů, jeden mám na regeneraci a přes týden trénuju vždycky jeden trénink před školou a potom po škole, buď jeden nebo dva, podle toho, jaký jeden. A o víkendu mám většinou dlouhé tréninky okolo 4 až 5 hodin. Čury, body, foot! Hezky! Tomáš byl navíc vyhlášen i celkovým vítězem ankety. O tom, kdo se stane sportovcem roku, rozhodovala svým hlasováním veřejnost. Příští rok chystáme jednu podstatnou změnu, a to tu, že vedle této veřejné ankety zapojíme i odbornou veřejnost, která tomu dodá ještě větší punc, jako kdyby kvality. Slavnostní večer doplnili i krátké filmy, které na zuberských sportovištích natočil herec Bob Klepl. A nechyběl ani tradiční maskot, symbolizující sportovního ducha města. Pořadatelé už teď plánují další ročník. Fanoušci sportu budou moci posílat své první nominace během podzimních měsíců.